čau. Dneska budu 24 hodin bez rukou. Prostě nebudu na nic používat své ruce. Podle mě to bude těžká výzva. Budu totiž nakupovat, kreslit, hrát hry a to všechno bez rukou. Tak jdeme na to. Ale ještě napiš tohle jméno dolů do komentu. A já ti dám srdce. No a ještě takovej malý disclaimer. Tímhle videem nechci rozhodně nikoho urazit. Tohle video točím jen jako takovou výzvu. Naprosto podporuju a cením lidi s tímto anebo podobným handicapem. Jste frajeři a frajerky. Tak jdem na to. Ale ještě předtím než začnu, musím si koupit buď nějaký pouta anebo něco, abych ty ruce prostě nemohl používat. Takže jsem šel do hračkářství, kde jsem různě hledal a nacházel různé věci. Třeba tuhle mini pračku nebo tuhle helmu. Vypadám dobře, co? No, tak nic. Pouta jsem nakonec našel. Mám to tady? Jdem rozbalit. Oh my god, to je crazy. Myslím si, že mě docela udrží. Když to dám ještě za záda. Takhle zůstanu. Pomoc. Jdeme na první aktivitu. Bez rukou. Stát z postele. Nejdřív sundám teda deku. Jau, teď jsem to dělal celou dobu břichem. Jinak tohle nejsou trenky, ale kraťasy, jo. Zvládl jsem to! Takže na tohle fajfku. No a ještě si musím sundat to z těch očí. Jedno. Mám to pryč. Jdeme na další aktivitu. A to bude oblékání. Na zemi mám totiž připravené už dvě věci. Mikina a kalhoty. Tohle bude opravdu oříšek. Začnu kalhotama. Tak, zkusím si je trošku rozložit. Otočím. Nohama pracuju krásně. A teď zkusím do nich nějako zalézt. Jenom nohama. To je docela jde. Oh my god. Vystrčím nohu. No ale teď přes kolena. Kámo, abych si tak chtěl pomoct rukama. To nejde. Já dělám nějaký pohyby. Tak. Tak tohle docela šlo. Ale trošku jsem se jí zapotil. Teď mikinu. Ta podle mě nepůjde. Tak si ji zase nějak rozložím. A teď tam zkusím nějak strčit hlavu. To nejde. Já mám rozcuchaný vlasy, ale mikiny nemám ani kousek na sobě. Já se budu válit po zemi prostě, jako pes. Já to zkusím na sebe hodit. To nefungovalo. Wow, oblečeno! Mě z toho spadly i kalhoty. Podle mě tohle je ta nejlepší varianta, co dokážu. Tohle je těžší než kardio cvičení. Myslím si, že si aspoň zasloužím žlutou čárku. A teď? Potřebuji na záchod. Ne! Jako pardon, ale tohle je nemožný. Vždyť se ani nesunám kalhoty. Tohle je jasný křížek. Aspoň tohle dokážu. A možná ještě spláchnu. Jo! Ale nic jiného už nedokážu. Prostě křížek. A vzhůru na další aktivitu. Přesunul jsem se ven. Další bod na seznamu je totiž jídlo a pití. Nejdřív si teda otevřu a naliju pití. Dobře, tak. Mám tu sklinku. Nejlepší způsob, jak to udělat, je pusou. Prostě vždycky. A teď tady budu mít... To je těžký. Jak to mám jako otevřít? Jak to mám jako? Oh my god. Moje zuby nejsou dobrý, ale... Au. To strašně bolí na zuby, to nepůjde. Otevírání pití jsem nezvládl. Dávám X. Trenko, pojď mi pomoct, prosím. A ty jsi to skoro měl. Teď zkusím teda nalívání. Podle mě se celý poliju. Ale co už? Jak to udělám, bro? Já fakt nevím, jako jak to udělat. Oh my god. Ne! Ne! Tak to je těžký, kamo! Dobře, mě napadlo, že bych to mohl zkusit nohama, ale teď toto je všechno mokrý. Tohle je velmi těžký. Je všechno mokrý, já jsem špinavý. Ale víš co, já jsem tam něco nalil. Dáme malinko vody. Ne, není. Zkusím to jinak. Tady na zemi. Ježíš, to už hned půjde, kámo. Ale to tam není. Já mám křeč v noze. Nebej, to stačí. Já to zvládnu. A teď se napím. Slyšeli jste to? To bylo napití. Zvládnul jsem to jak šéf. No ale teď si musím připravit jídlo. Mám tady housky a nějakou anglickou slaninu a sýr. Tak, otočím si to. Tak. Já si myslím, že to je božský. Jdu ochutnat. Já to šlo? To je pořádný kusanec. Tak za jídlo určitě fajfku dostanu. No a teď rychle na další bod v seznamu. Řídit auto. Tak, pojďte za mnou. Dejme tomu. No tak nic, tak pojedem.
Vážně jste si mysleli, že pojedu autem, jo? To bysme porušili snad 200 zákonů. A taky bysme rozhodně... Pro tenhle bod a tuhle aktivitu dávám kříže. A je to dobře. Rozhodně to neskoušejte. No dobře, tak si zavoláme taxi. Taxi! Taxi! A jdeme nakupovat. No ale nejdřív si musím vzít vozík. Hej, takhle to je nejlepší prostě. Takhle budu celou dobu jezdit. A teď? Co? Tutru, tutru. Já nic. Jdeme teda nakupovat. A tohle se nedá ovládat. Měl jsem si vzít dračí malej košík, nějak si ho zavisit na hlavu. Jdeme si teda koupit nějaký dobroty. Vezmu tady mysli. Ono je úplně dole, je to nejhorší místo na světě, ale... Tak, no ještě mě napadlo, že můžu vzít tady Oreo. To bych vzal, kámo. To půjde, ne? už jsem v tom profík prostě. Tady jsou strašně moc lidí a já tady dělám největší blbosti. Mě to utíká, kámo, se to točí prostě. Wow. Au, jau. Myslím, že zážitek pro všechny okolo. Tak, teď opravdu už jdeme zaplatit. Za nakupování jasná fajfka. Tada, tentokrát tady mám připravený papír, potom nějaké fixy a nakonec svoje nohy, protože ruce nemůžu používat. Budu kreslit. Zkusím to nohama, pusou a možná prdeli. Nejdřív si vezmu asi tuhle černou, tak, zkusím si ji lehce otevřít. Otevřu to. Yes, už mám teda fixu v rukách, teda v nohách a zkusím třeba nakreslit sluníčko. Co to je, to není sluníčko. Tak, je to takový abstraktní sluníčko. Zkusím to pusou a nakreslím svůj portrét, takže sebe. Tak, obličej, oči, nos, pusa, úplnej miláček. Teď vousy a vlasy. 7 z 10. Je to fakt dobrý. Dávám fajfku. A další věc, u čeho nesmím používat ruce, je hraní mobilních her. Takže si sundám ponožky. Ale no tak, vůbec nevypadám jako hobbit. Jdeme rád Subway Surfers. Oh my god, to bude těžký. Já už hraju, kámo. Doprava. Jo. Doleva, doleva. Ne. To bylo rychlý. Tak dobře, teďko můžu jít normálně rovně, takže to je dobrý. Tak, skočím. Yes. Napravo, skočím. Ne. Kámo, tak těžký. Kde mám jít? Doprava. Jo. A nahoru. Pojď. Yes. Doprava. A nahoru. Už to jde. Doprava, ne, doleva, jo, kámo, to funguje dobře, teď pojedeme rovně, tady něco, to si vezmeme doleva, teď jsem to dal dobře, musím dát bacha nahoru, krása, tam sice máme písmenko, ale kašlu na to, doprava, tady máme magnet, super, to je dobrý skóre, tak, oh my god. Ne! Takže nebude fajfka, ale bude žlutá čárečka. Už je tady večer a já už jsem docela unavený. Tak se jdu zachumlat zase do postele. Jo, vím, že na sobě pořád mám oblečení, ale já se nebudu vyslíkat. To bych prostě stejně nezvládl. Jdeme, au. Yeah. Mám teďko úplně skvělý ponožky. A tak ponožky. Yeah. No, to jako vůbec není příjemný, kámo. Jsem rád, že jsou zpět. Tak se mě krásně, kupuj můj merch a účet, prosím.